Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. Drastické plošné zákazy nefungují. Vláda selhala a měla by skončit. Česká republika je statisticky nejhorší v Evropě a jedna z nejhorších na světě. Po více než 14 dnech dalších dramatických omezení se ukazuje, že zásadní obrat v boji s covidem stále nepřichází. Odpovědní politici již dopředu hovoří o dalších uzávěrách v průběhu Velikonoc. V SPD stále opakujeme, že plošné zákazy nejsou správná cesta. Lidé jsou nesmyslně nuceni nosit roušku na ulici nebo v městském parku, i když jste zcela sám. Vláda nemá strategii, nefunguje testování, nefunguje trasování. A navíc její ministři neustále již rok dokola opakují, že to musíme ještě chvíli vydržet. Přitom podnikatelé a živnostníci živoří nebo již zkrachovali. Lidé přichází o práci a kompenzace ze strany státu nepřicházejí. Děti nebyly rok ve škole a nemocnice kolabují. Realita je taková, že vláda kromě plošných omezení a nekonečného prodlužování nouzového stavu nemá řešení. Taková vláda nemá důvěru veřejnosti a měla by skončit. Česká republika je statisticky nejhorší v Evropě a jedna z nejhorších na světě. Je potřeba stabilizovat situaci v republice tím, že bude jmenována vláda odborníků, která přivede zemi k říjnovým volbám. Prezident republiky Miloš Zeman minulý týden oznámil, že bude chtít po premiérovi Andrej Babišovi, Zhnutí Ano, aby z funkce odvolal ministra zdravotnictví Jana Blatného. Zahnutí Ano, ředitelku Státního ústavu pro kontrolu léčiv, takzvaný Sukl, Irenu Storovou a ministra zahraničí Tomáše Petříčka z ČSSD. Řekl to v rozhovoru pro parlamentní listy. Vadí mu jejich postoj k ruské vakcíně Sputnik 5. Jejím odmítáním podle něj nejsou odpovědnost. Její, jejím odmítáním podle něj tyto ministři nesou odpovědnost za úmrtí lidí v Česku na COVID-19. Hnutí SPD s těmito výroky prezidenta souhlasí. A myslíme si, že pan ministr Blatný, ministr Hamáček i ministr Petříček by měli skončit jako ministři. I ministr Hamáček. Takže my bychom ještě přidali jméno ministra Hamáčka a předsedy ČSSD a prezident potvrdil to, co tvrdíme dlouhodobě, že k dobrovolnému očkování bychom měli použít všechny dostupné vakcíny a neřešit to podle toho, z jaké je která země. Kritériem měla být, by měla být pouze kvalita. Nic jiného. Kvalita a pomoc občanům České republiky a těm, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, by stát měl zajistit rychlý výběr bezpečné vakcíny. A samozřejmě trváme na tom, aby ti občané, kteří se nechtí nechat očkovat, aby nebyli za to diskriminováni. Je nutné vyvození osobní odpovědnosti těch ministrů, o kterých hovořím, za současnou situaci, ve které se Česká republika ocitla. Samozřejmě odpovědnost má i premiér Andrej Babiš, který si tyto ministry vybral. A znova opakuji, že Česká republika je statisticky nejhorší v Evropě a je jedna z nejhorších na světě. Dokonce ještě před 14 dny, co 14 dny jsme byli nejhorší na světě, prokazatelně nejhorší na světě i podle statistik. Takže je nutná rekonstrukce vlády a nahrazení ministrů, kteří na své úkoly nestačí. A znova říkám, že SPD navrhuje tímto stabilizovat situaci. To znamená, je potřeba stabilizovat situaci v republice tím, že bude jmenována vláda odborníků, která přivede zemi k říjnovým volbám. Ty ústavní pravomoci k tomu má prezident republiky. Je to podle ústavy. A já si myslím, že jenom oddalovat tu agónii, kdy pořád ta současná vláda už rok říká, ještě, ještě další měsíc lockdown, ještě 14 další lockdown a musíte to vydržet. A pořád jenom protahují ten lockdown a nekonečné plošné zákazy. Zatímco ostatní země v Evropě i ve světě už jsou dávno před námi. Už dávno je ta situace tam mnohem lepší a my jsme nejhorší v Evropě. To znamená, já jsem se setkal i s názorem, proč nenecháte tuto vládu. Ale mě píšou spoustu lidí, a je to pravda, krachují firmy, živnostníci nemají práci, lidé přichází o práci, lidi se zadlužují. A pořád jenom slyšíme od, od, od těchto ministrů ještě tři týdny lockdown. Ještě 14 dní, počkejte. A už to slyšíme, už to slyšíme dalšího půl roku. Pořád okolo jenom nekonečný lockdown. A to opravdu není řešení. Lidé už to nemůžou vydržet. Toto není řešení, ale je potřeba si přiznat, že vláda prostě nemá jiné řešení než nekonečný lockdown. A je potřeba už udělat skutečně rázné kroky protože v říjnu jsou volby do sněmovny, ale myslím, že občané už nemůžou půl roku čekat. Už nemají často ani peníze na to, aby, měli, aby plnili své závazky. Musí platit nájem, musí mít peníze pro děti, musí mít peníze na jídlo. A už nelze skutečně to do nekonečna oddalovat, když prokazatelně jasné, že pan ministr Blatný, pan ministr Hamáček a pan ministr Petříček prostě na své funkce nestačí. To si nestačí a myslím, že to vidíme úplně všichni. A Andrej Babiš by se měl opravdu rozoupat a tyto ministry navrhnout vyměnit a v souladu s ústavou by potom prezident republiky aby jmenoval odborníky do těchto funkcí. Pojďme k třetímu tématu. SPD, SPD podpořilo ve sněmovně větší podporu zdravotně postiženým lidem a jejich rodinám. Nutí SPD minulý týden podpořilo ve sněmovně schválení změny zákona o poskytování dávek lidem se zdravotním postižením. Stalo se tak na podnět Národní rady osob se zdravotním postižením. Tato novela umožní, aby o příspěvek na pořízení auta mohly žádat i ty rodiny lidí s poruchou autistického spektra, kteří nemají vážné mentální postižení. Lidem s demencí by stát mohl přispívat na invalidní vozík a také zjednodušuje postup pravidelné výměny průkazu osoby se zdravotním postižením tak, aby byla automatická bez nutnosti chodit v covidové době na úřad. Hnutí SPD dlouhodobě prosazuje zlepšení podmínek pro zdravotně postižené občany. A ještě bych se krátce vrátil k tomu předešlému tématu. Ona ta situace není růžová jenom z pohledu, není problematická, není v podstatě fatální už z pohledu, nejen z pohledu mnoha občanů je fatální a problematická. Ale i z pohledu státního rozpočtu. Jak víte, tak už i ministrině Šilerová zahnutí, ano, ministrině financí přiznala, že vláda už nebude mít hotovost během krátké doby. Už nebude mít peníze. A to se, já už jsem před několika měsíci upozorňoval, že tímhletím způsobem hospodaření vlády, kdy panuje chaos i v těch opatřeních a i v těch kompenzacích panuje chaos. Není v tom žádný systém v podstatě. Oni prostě jenom, jenom zalepují ty největší díry bez nějakého konceptu, tak v podstatě, že dojdou peníze, jsem na to upozorňoval, vzpomeňte už před několika měsíci, a dojdou peníze takovým způsobem, že v podstatě nebudou peníze ani na zdravotnictví, na sociální služby, ani na ekonomiku. A ani na základní zajištění potřeb státu. A už se do toho bodu blížíme dokonce rychleji, než jsem, předpokládal. Já jsem říkal, že to může přijít tak za půl roku, jsem říkal přes čtvrt rokem. A vidíte, uh, už je to tady, protože já vidím do toho státního rozpočtu, tady o tom jednáme pořád, bohužel jsme opoziční strana, takže je to plná odpovědnost nutí ANO ČSSD spod To zná. A vláda zároveň odmítá škrtnout ty zbytné výdaje. Vzpomeňte, jak pořád o tom už rok mluvím. Ať vláda škrtne těch 60 miliard na nákup nových francouzských děl, 52 miliard na nákup nových německých bojových vozidel. K čemu to je teďka v krizi? K čemu to je posílat desítky miliard na podporu mnohem vyspělejších ekonomik, kde mají mnohonásobně větší důchody a platy než v České republice, nebo násobně větší? Proč teď ty peníze vláda nechce dát občanům České republiky a na posílení české ekonomiky? A zároveň nám tady do toho ministrně financí zahnutí ano, nám tady říká, že stát už nebude mít někdy v květnu, co třeba v květnu, už nebude mít hotovost. To je šílený, vážení přátelé. My, se, my, my nejsme už na okraji ekonomické propasti, my už se do ní začínáme řídit. A já už jsem na to upozorňoval půl roku předem. A jako opravdu tahle ta vláda musí ti odpovědní ministři skončit a být vyměněni. Z toho sice se taky ekonomicky nemusíme vyhrabat. Už dlouhá léta se z toho nemusíme vyhrabat. Prostě je potřeba zpátky tomu vrátit systém. Je potřeba, co konkrétně navrhujeme, tak teď jsem to říkal. Být ve vládě SPD, tak okamžitě škrteme ty zbytné výdaje. Proč se teď dávají peníze na takovéhle věci? Je tady 40 miliard, se vyplácí na solární barony, kteří i teďka vydělávají miliardy na nás, na všech. 6 miliard ročně stojí inkluze ve školství, která je nepovedená. Dál je tady, jsou tady dávky nepřizpůsobivým. Ten zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivý má z SPD už nám tady leží skoro tři čtvrtě roku ve sněmovně. Ano, teď je, teď je ve druhém čtení, nám už prošlo prvním čtením, ale jde to hrozně pomalu, ostatní strany nám to pořád odkládají. Zase bychom ušetřili a každý má šanci se přizpůsobit. Já říkám, vraťme vojáky z Afghánistánu zpátky do České republiky. Jen ta přítomnost vojáků v Afghánistánu stojí český rozpočet 3 čtvrtě miliardy korun ročně. A zase bychom měli už peníze pro normální slušný lidi, e, by jsme měli ve státním rozpočtu. Francie nebo Kanada, taky jsou to členské země na to, už vojáky stáhly. Andrej Babiš, vláda hnutí ANO, ČSSD a K, ještě mě tam pořád drží. A my teď potřebujeme nutně peníze pro občany České republiky. Už jenom to, co jsem tady řekl, tak jsou úspory cca za 100 miliard korun, který bychom mohli mít normálně v rozpočtu. Ale vláda to nechce udělat, nechce škrtnout tyhle ty zbytné výdaje. A proto, my se, proto v podstatě dochází České republice peníze a já říkám, je potřeba opravdu, aby ti odpovědní ministři podali demisi, protože evidentně nemají žádný, nemají odvahu k tomu tyto kroky udělat. Škrtnou peníze politickým neziskovkám. K čemu jsou teďka, k čemu to teďka je lidem, že se miliony, desítky milionů vyplácí, stát vyplácí, vláda vyplácí politickým neziskovým organizacím, který tady propagují migraci, Evropskou unii, gender, Multikulty. K čemu to teď v krizi je? Když lidi potřebují peníze, potřebují na ekonomiku. A vláda pořád jenom, aby se zalíbila ví komu Evropské unie a nějakým aktivistům, tak tohle to prostě pořád drží. Já jako opravdu jsem z toho hodně zklamaný. Protože já jsem myslel, že Andrej Babiš bude schopný udělat nějaké škrty v krizi a bude schopný restrukturalizovat státní rozpočet. Doufal jsem v to, ale potvrdilo se to, že toho není schopen. Takže já, my opravdu navrhujeme s plnou politickou odpovědností jako SPD, aby odpovědní ministři podali demisy, aby došlo k rekonstrukci vlády. Není možno čekat do voleb půl roku a než se zase ustaví nová vláda, to, tak to bude zase trvat několik měsíců, to může trvat od dneška až tři čtvrtě roku. Ale z čeho mají ty lidi žít už teďka tři čtvrtě roku? jestli bude pokračovat tahle agonie. Takže jsem vám ještě dovysvětlil, proč o tom mluvíme. A pojďme k dalšímu tématu. Evropská unie zavádí nové daně, které nám všechno zdraží. Musíme se postavit proti diktátu Bruselu a odejít z Evropské unie. Evropský parlament mi minulý týden schválil dokument s názvem O uhlíkovém vyrovnání na hranicích, který předpokládá platbu za zboží přecházející přes hranice podle energetické náročnosti a množství uhlíku, který se při výrobě vyprodukuje. Platba má, platba má být celá odevzdána Bruselu, tedy do Evropské unie, jako tzv. vlastní příjem Evropské unie. Jedná se o další oklešťování našich pravomocí ze strany Evropské unie a zavádění nových daní. Realizací tohoto kroku ze strany EU nám hrozí vážné ekonomické a sociální důsledky, protože se to projeví zdražením prakticky všeho. Hnutí SPD jako jediný politický subjekt ve sněmovně dlouhodobě prosazuje referendum o vystoupení z Evropské unie. Vláda hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM však projednávání funkčního zákona o referendu ve sněmovně stále odkládá. Co to znamená tahle ta nová daň, když to stručně řeknu? Takže země Evropské unie se utápí v krizi, všechny mají, máme finanční problémy, Česká republika má obrovské finanční problémy i jiné země. A Evropská unie, místo aby ulevila a pomohla, tak ještě nám napaří daň, novou daň. A ještě zdraží výrobky občanům České republiky. No, já musím říci, že to už nezasluje další komentář. Já říkám, referendum vystoupí z Evropské unie, ale tím referendem budou říjnové volby. Vážené dámy a pánové, to bude to nejbližší referendum, když nám ty ostatní strany tady blokují náš návrh zákona o referendu. Takže prosím, přijďte v říjnu k volbám, prosím vás o podporu SPD, protože to je to nejbližší referendum, kde jasně občané mohou ukázat, co si myslí. Protože já, když vidím, jaké mají preference, ať si o nich myslíme, co chceme o těch preferencích, jestli jsou pravdivé nebo ne, ale jaké mají preference Piráti a ODS 109? to jsou strany, které mají přímo ty koalice, se usnesly, že budou přijímat euro a jsou pro přijetí migrantů tak, a jsou pro evropský superstát, tak to jsou přesně to, co, to, to, co, vám přine, to, co přinese občanům, pakliže oni by se dostali k vládě. Jenom se bude zdražovat ve jménu Evropské unie, budou tady další daně, místo, aby se nám snažili ulevit, abychom si mohli politiku dělat, Sami tady v České republice. A pojďme k poslednímu tématu. Připomínáme si smutné 82. výročí německé okupace Čech, Moravy a Slezska. 15. březen, jednem smutného 82. výročí německé okupace Čech, Moravy a Slezska. Jednalo se o okupaci zbylého území české části Československa. To je území Čech, Moravy a Sleska, které Německo a Polsko do té doby neobsadilo a neanektovalo. Vojsky nacistického Německa. Proběhla 14. a 16. března 1939. V jejím důsledku bylo území obsazené Německem anektováno a byl řízen autonomní protektorát Čechy a Morava, vyhlášený 16. března 1939 výnosem o zřízení protektorátu Čechy a Morava. Bylo to pokračování dnů zrady, které Německo, Itálie, Francie a Velká Británie započaly Mnichovskou dohodou, kterou Německo samo 30. září 1938 spolupodepsalo a tím to navíc porušilo. Území Československa bylo již předtím zredukováno připojením tzv. sudet k, k nacistickému Německu 2. října 1938. Východní části Českého Těšínska a část severního Slovenska k Polsku a části podkarpatské Rusy a východního a jižního Slovenska k Maďarsku. Výsledkem těchto ztrát území byla vnitřní krize a vyhlášení druhé republiky. Následovala nejstrašnější válka v dějinách, která přinesla smrt více než 50 milionů lidí, z toho 365 tisíc Čechoslováků. Je to velké ponaučení pro dnešní dny nespoléhat se, se výhradně na cizí pomoc, ale v první řadě klás důraz v bezpečnostních a obraných otázkách sami na sebe. Mocnosti nás radili v roce 1938, v roce 1968. A pokud by došlo k mezinárodní krizi, tak by nás dnes zradili pro své zájmy znovu. Tak to byly dnešní aktuality, milé dámy a pánové. Ještě kdo budete mít čas, tak dneska od 8 hodin večer budu naživo až do 10 na svobodném rádiu. Stačí si dát do Google svobodné rádio, tak je to internetové rádio, takže tam budeme probírat ty nejaktuálnější témata dnešních důl, takže dneska od 8 do 10 na svobodném rádiu večer. No a já vám přeju úspěšný týden, hezký začátek týdne, mějte se hezky, držte se a doufám, že všechno zvládneme. Mějte se hezky.